Tak jo, právě jste viděli klip pro kapelu Schwarz Prior a doufám, že jste si užili. Viděli jste spoustu věcí, rytmus je náš život, výbuchy na Silvestra, takže ty vole, bylo to fakt randál. A vy se kouknete do popisu videa, tam jsou naše sociální sítě a my se uvidíme u příštího klipu, mějte se hezky a zatím čau. Oh.